Je to za mě ten krásný, typický prostě dvojí metr. Oni, když na TikToku byl Andrej Babiš a Lena Schillerová, tak se mohli zbláznit. Mluvili tady o nějakých bezpečnostních rizicích a šaškování před kamerou, aby rok před volbami vzali, otočili o 180 stupňů a sami vlastně do toho šli. A mě zajímá, jakým způsobem to budou teďka komunikovat. A jakým způsobem se k tomu postaví ty novináři, kteří kritizovali Babiše a Schillerovou za tohleto? Jestli je budou kritizovat úplně stejně. Jo? Protože oni, prostě to je právě to, že když ten politik nemá vizi, jo? Když to staví jenom na té kritice, tak se pak dostane do pasti, že on kritizuje něco, co pak sám třeba za půl roku udělá. A to je přesně ono. Oni, když už to kritizovali, tak měli zůstat v tom, že na ten TikTok nepůjdou. Já třeba na tom TikToku nejsem a fakt jako nemám k tomu komentář, ale neplánuju tam zatím jít, jedu si YouTube kanál a tak dále. Každý prostě jsme nějaký jiný, jo. Ale oni to kritizovali vehementně. Já se teďka sbírám ty citace, co k tomu řekli za poslední 2, 3 roky. A sami pak tam vlezou. Já si myslím, že to krásně ilustruje právě tu nepředvídatelnost toho, jo. Říkali, nebudeme zvyšovat daně, zvyšovali. Nebudeme zvyšovat věk odchodu do důchodu, zvyšovali. Zlepšíme postavení pro podnikatele, zvýšili odvody pro OSVČ. To prostě to je dnes a denně.